Chorvatsku pokračuje vyšetřování tragické nehody českého autobusu, při které zahynulo 8 našich turistů. Dnešní den přinesl jeden významný pokrok. Policisté se po předběžném zkoumání přiklonili k verzi, že nehodu zavinil český řidič. Zároveň ale dostali, že příčiny neštěstí musí ještě prokázat další vyšetřování. Soud potvrdil tresty v kauze vlčích dětí. 8leté vězení čeká otce chlapců, a to za jejich týrání a izolaci od světa v jednom z pražských vinohradských bytů. Matka dětí dostala podmíněný trest a byla jí nařízena psychiatrická léčba. Opilý policista vjel ve Šluknově autem do stanového tábora. Výsledkem jsou dvě zraněné děti, z toho jedno vážně. Případ převzala generální inspekce bezpečnostních sborů. Více už kolega Ivan Berka. Velké manévry zažilo dnes nádraží v České Třebové. Neznámý anonym nahlásil bombu v rychlíku, který tudy právě projížděl. Stovky lidí museli policisté evakuovat a vlak několik hodin prohledávali pyrotechnici. Nakonec se ukázalo, že tam žádná výbušnina není. 100kilový medvěd straší obyvatele Vendryně na Třinecku. Přibližně měsíce pohybuje v lesích kolem vesnice, kde ho už spatřilo několik lidí. Myslivci varují, že může být nebezpečný. Už zítra bude jasno o budoucnosti jednoho z nejvýznamnějších českých manažerů, Martina Romana. Valná hromada energetického gigantu ČEZ totiž rozhodne, zda zůstane v dozorčí radě. A svou pozici vůbec nemá jistou. Podrobnosti už má kolegyně Tereza Šnoblová. Terezo, máš slovo. A před námi jsou další zprávy ze světa a z domova, tentokrát ve zkratce. Na 8 let za mříže poslal soud matku z Děčína, která raději vyskočila z okna i se svojí malou dcerou, než aby ji musela půjčovat do péče otci. Dívenka přežila, matka je na invalidním vozíku. Podle jejich slov je k tomuto činu dohnal strach z bývalého přítele, který ji měl být a týrat. Na některých rybích farmách se prodávají pstruzy, kteří obsahují nepovolené toxické látky. Zjistil to průzkum kvality od D-Textu. Konkrétně jde o pstruhařství Mlýny u Vimperka a rybářství v Chlumci nad Cidlinou a ve Velkém Meziříčí. V posledním jmenovaném jde dokonce o opakovaný prohřešek. Případem už se zabývá i státní veterinární správa. Pouhá vteřina nepozornosti stála život teprve ročního chlapečka z Havířova. Matka ho na parkovišti u supermarketu spustila na malou chvíli z očí, když nakládala nákup. Chlapeček pak vešel přímo do dráhy couvajícího auta. Záchranáři ho na místě oživovali 45 minut. Zraněním ale nakonec podlehl. Zdrcená matka i řidič auta skončili v rukou psychologů. Pod vyživenou a zanedbanou 10letou dívku objevili američtí policisté zamčenou v komoře jednoho domu v Kansasu. Holčička váží pouhých 15 kilogramů. Matka ji byla a zavírala do místnosti o velikosti skříně. Sousedé o existenci týrané holčičky neměli celou dobu ani tušení. Její matku policie vyšetřuje. Rozsáhlý lesní požár vyhnal z domovů v americkém Colorédu přes 11 000 lidí. Oheň řádí i ve státě Utah, kde muselo být evakuováno 2,5 tisíce obyvatel. Plameny zničily přes 250 domů. Hasičům se je kvůli silnému větru nedaří dostat pod kontrolu. Policisté zatkli známého broumovského právníka Drahomíra Růčku. Viní ho ze zpronevěry minimálně 10 milionů korun. Manžela bývalé starostky Broumova podezřívají z toho, že jako správce konkurzní podstaty zkrachovalých firem nevyplácel všechny peníze věřitelům, ale část si nechával pro sebe. A pojďme dál. Seismologové a inženýři se snaží zkonstruovat dům co nejodolnější vůči otřesům při zemětřesení. Takovými stavbami jsou proslulí hlavně Japonci. Na paty jim ale šlapou vědci z Chile. Jejich převratný vynález se jmenuje seismický izolátor a dokáže pohltit i velmi silné otřesy. Teď pro vás máme tip na vodní radovánky. Potřebujete velký nafukovací rukáv a kamarády, kteří se nebojí skákat z velké výšky. Když tohle všechno seženete, čeká vás pár vteřin dlouhý let zakončený pádem do vody. A to už je z dnešních nočních televizních novin všechno. Přeji vám pěkný zbytek večera, klidnou dobrou noc a zítra se budu těšit opět na viděnou.